Akce! Mně se na tom našem vánočním příběhu líbí to, že tak, jak jsme ho pojali s producenty a se spolu scenáristy filmu, že je to vlastně takový plnokrevný příběh, je plný nějakých zajímavých situací, je nabitý událostmi, má tam zajímavé hrdiny. Jako producenti jsme rádi, že se nám podařilo dát dohromady skvělé herecké osobnosti a do toho zapojit mladé herecké talenty. Co tady děláš? Co předvádíš? A díky tomuto obsazení a mnoha příběhům, kterých vlastně ty protagonisti stvárňují ty svoje postavy, si myslíme, že to opravdu bude zajímavé pro všechny generace. Mně to přišlo strašně vlastně něčem hrozně lidský, tak komediální, zábavný, ale i něčem hořký. Líbí se mi na tom to, že to není nějaká přeslazená limonáda, že to je opravdu originální příběh, a který vlastně pravdivě odráží, byť teda s nějakou nadsázkou samozřejmě a v zábavné podobě, v zábavnou formou, odráží ty pravdivé vánoční emoce a celou škálu těch emocí. Tobě Ježíšek nadělil k Vánočům demenci. Vlastně jsem byl překvapený, že ten scénář je tak jako situačně dobře vymyšlený, že klade těm hercům spoustu překážek, a to já mám hrozně rád, zvlášť u komediálních věcí. Vlastně ten humor vzniká z toho, když ta figura musí ty překážky jako překonávat a divák ví mnohem víc než ta figura, a z toho vzniká samozřejmě jako ta takzvaná komika, a to je v tomhle scénáři dobře udělaný. No. Mně se ten scénář líbil, protože to bylo prostě takový strašně jako něžný celý, takový nenásilný. Takže tam je spousta naděje, lásky a humoru. Mně to v něčem přišlo tak jako drzý, takový jako, že to opravdu není všechno tak, jak si to představujeme. My jsme se snažili stvárnit ty Vánoce opravdu takový, jaký jsou. My jsme si dlouho přáli vytvořit kvalitní komedii, ale nesklouznout povrchnosti. A protože máme rádi tvorbu Ireny Pavláskové, oslovili jsme právě ji. Je bezvadná, strašně milá, při tom režírování je velice citlivá, kdy přijde s nějakým velice přesným požadavkem, je třeba náročným herecky, je to opravdu takový jako intimní, příjemný dialog prostě nad tou prací, a to já mám moc rád. Já myslím, že to budou takové Vánoce nevšední a nezapomenutelné pro naše hrdiny, a doufám, že i naši diváci si to užijí úplně naplno.